Čus, vítám vás u nového videa. Já vím, dlouho nevyšlo, nebudem to prodlužovat. A tady to video se jedná ohledně fobií. Začínáme hned skvělt a arachnofobie. Forma zoofobie, strach z pavouků. No, já trochu arachnofobii mám, ale tohle to teda doma mám. A není to fake, je to real, je to taková jejich skořápka, kterou se bez týka něco jako hadí. Astrofobie, strach z příjemných úkazů, například bouřek. Dále, jdeme na B. Bacilofobie, strach z bacilů, mikrobů a nákazy. Barofobie, strach z gravitace či atmosférického tlaku. Basifobie, tzv. Basofobie, strach z chůze, neschopnost stát, obava upadnutí. No jako, já nevím, jestli... Jdem dál. Já to tady nesmím dost prodlužovat. Cotofobie, strach z čerednosti. Já jsem čeredný! Ne, dám si srandu. Carcerefobie, strach z vězení. Sofobie, strach z sezení. To se rýmuje. Radši jdem na Dčko. Démonofobie, tzv. Démonofobie, strach z démonů, duchů či strašidel. Poltergeist! Zase? Tak dál. Damnofobie, strach z věčného zatracení či pekla. Vyznajte se, kdo se bojí čertů. Delfinofobie, tzv. Delfinofobie, forma zoofobie, strach z delfínů. Jsou tak roztomiloučky. Já vím, můžou kousat, ale jsou roztomilí. Chudáci. Dále, Ečko. Tady to když se bude na více dílů, že očekávajte další. Teda pokud se vám to bude líbit. Když tak mě napište dolů do komentářů, jestli nějakou tu fobii máte. Ale musíte přijít na nás. Možná jsem nějakou z nich sledovat. Editofobie, strach z editací článků. Tu já naštěstí nemám. Ne, to mý kraviny. Eurofobie, strach z Evropské unie nebo z Evropy. Ty žiju v Evropě! Tak. Fagofobie. Tejzvaná. Fagofobie, strach z polikání. Já se polknu! Doufám, že se vám video líbilo. Bude u další díly. Pokud se vám to bude líbit. A škoda, že jsem nejmenoval ještě dvě fobie. Strach z panenek. To musím najít. A strach z nožů. Koukejte tam dát ten like. Dělejte. Varuju tě. No já tě vidím. Opovaž se dát ten dislike. Opovaž se. Tak. Hezky na ten like. Díky. Nejdám se srandu. Pokud se vám video líbilo, budu rád za like, koment, odběr či sdílení. Já doufám, že se vám video líbilo. A prosím čau. Čau. Kudla. Ah!